abychom trošku pokročili v našem rozhovoru. Co když tyto vědci mají pravdu? Co když mají pravdu v tom, že opravdu rozvinuté civilizace již zde žily před miliony lety? To nepřipustíme. V žádném lidé zkrátka pocházejí z opice. Všichni tomu tak nebudu. Rozumíte? Já myslím, že je mi to naprosto jasné. A co třeba změna učebnic, nebo takové ty drobnosti, jako když už teda se nalezly nějaké ty důkazy, že by... Učebnice se měnit nebudou, osnovy zůstanou tak, jak jsou, nic se měnit nebude, všechno zůstane pěkně při starém, rozumíte? Ano. A prosím vás, mohl byste jako vědec našim televizním divákům ukázat nějaký praktický, hmatatelný důkaz? Máte vůbec něco? Ovšem. No. Našel jsem, jaksi, moment. No, všem. Našel jsem, po dlouhém hledání jsem našel někde, kde to sakra je. Našel jsem různé, všelijaké tedy. Co jste našel? Různé, abych to... Našel jsem. Našli jsme ty. Ne, to jste Našli jsme ty různé paleolitické Já, no tak jste se našel, no jo. Našli jsme různé neolity a jiné. No koukám, že toho máte opravdu dost, pane profesore.